na tito. Stoy. Hachita de. Dedy, dedy. Sedni. Je tam před. Sedni tady. Dobře. Sedíš? Ne. Nejedeš? Nejedeš. Tak se chytni. Drž se. Dělej, řídí. Aby vám s tím neodjel. Ale se mi ruce pokryla. Jdeš dolů? Ale ty, to už helma bylo moc. Stůj tady, jo? To nic, pán ti dával helmy. Zamáváme jim, hele, papa, nepřijeli se, měli jiný okruh, to jsou uličníci, mávám, tam jsou, vidíš, já hlasím, mávej, nemávám, čau, ahoj, zamáváme, čau, mamka tě pak veme, počkej, oni dojedou, jo? Hele! Juu, čau! Jdi malej, velký bokros, no? Já hrčí k němu. Dádine! Oli, helmu. Dado! To nejde. Už je teďka tady, hele. Pojď.